A když ihned zavoláte a objednáte si, získáte ještě druhou kompletní sadu nožů Contour Pro zdarma a stále pouze 1490 korun. Zeptejte se našich telefonistek na praktickou lištu Contour pro bezpečnou úschovu vašich nožů. Tak, proč jste tady? Veď vieš, raz si, len tak si sedíš v kancelárii a zrazu prídu, potrebujeme ľudí do Moskvy, do Stalingradu, vlastne, tak všetko, celé Rusko je rovnaké. A ty, nový, za čo si tu ty? Já jsem šel dobrovolně. Já chci být hrdina třetí říše. Tak jo, je čas. Jsme nad nepřátelským územím a potřebujeme obsadit toto místo. Máme sestřelený levý křídlo, takže i hned musíme odsud vypadnout z toho letadla. Běžte. Hned.